Když se řekne VAMO, spousta lidí ví, o co jde. Když se řekne VAMO 3, spousta lidí už ví taky, o co jde. Vítejte u jeho představení. VAMO V3 vychází z osvědčené koncepce V2, potažmo i V1. No a co v té krabičce je? Takže vlastní tělo a v druhém patře má nějaký certifikátek a tady máme ještě anglický návod použití. No, toto je vlastní gripik s krásným vyvedeným nerezovým povrchem. Je to příjemný ten hrubý povrch oproti minulému hladkému povrchu. No a my si teda v první řadě řekneme, co to umí. Takže na nastavování výkonu ve wattech, nastavování napětí ve voltech, samozřejmě měření odporu, měření stavu baterie a tento grip je vybaven OLED displejem, jinou elektronikou než V2 a jedna další zásadní věc je to, že tubus se skládá nyní již ze 3 trubek a tyto 2 trubky jsou naprosto identické. Vyplývá z toho, že grip je použitelný jak s baterií 1x18650, 1x18350, tak i s 2 bateriemi 18350, tedy na 7,4 V. Tak, co to umí? Si do toho dáme nějakou baterku. Takže v první řadě při aktivaci tohoto gripu, při výměně baterie je nutné jej zapnout 5 klikem žhavicím tlačítkem, které je toto tlačítko. Pak je zde tlačítko levé, tlačítko pravé. Tak, nám to píše systém on, tudíž máme systém zapnutý. A v základu zde můžeme nastavovat tady konkrétně napětí od 3 do 6 V po 1/10. Další věc, kterou můžeme zjistit s tiskem delším jak 5 sekund levého tlačítka, zjistíme aktuální napětí baterie a s tiskem pravého tlačítka na dobu delší jak 5 sekund zjistíme odpor příslušenství, které máme nasazené na gripu. Tento grip má ještě další vstup do menu, do dalšího submenu, do kterého již se dostaneme s tiskem, současným stiskem pravého i levého tlačítka, takto. A nyní si můžeme vybrat ze 3 nabídek. Pokud tady chviličku nepracujeme, okamžitě nám funkce zmizí, takže opět
tlačítkem pravým si přepínáme mezi 3 nastavitelnými hodnotami, respektive funkcemi. Takže začneme 1. 1 je přepínání, buď budeme nastavovat power output, což znamená, že budeme nastavovat výkon, a pokud si necháme voltage output, tak budeme nastavovat napětí při dalším vapování. Takže toto je položka číslo 1 v tomto menu. Druhá položka. Přepneme se do 2. Tak ve druhé položce si nastavujeme, co chceme mít zobrazeno při žhavení na displeji, pokud jej teda máme zapnutý. Takže můžeme si zobrazit tyto veličiny. Můžeme si zobrazit aktuální napětí baterie, nastavený výkon či odpor příslušenství, které máme nasazeno na gripu. Takže výkon, odpor, baterie. Výkon, odpor, baterie. Toto je položka číslo 2 v tomto menu. Pravým tlačítkem přepínáme mezi těmito položkami a dostáváme se na položku číslo 3, kterou potvrdíme levým tlačítkem, jako ostatně všechny ty funkce. Takže ve položce číslo 3 si můžeme zapnout či vypnout zobrazení čehokoliv na displeji při žhavení. Pokud vypneme, měli bychom malinko šetřit baterii, nebo nám to může i vadit. Takže máme LCD on, LCD off. 2 hodnoty: zapnuto, on, off, vypnuto. A pravým tlačítkem můžeme opět dál přeskakovat v položkách 1, 2, 3. Takže toto je druhé menu nastavení na tomto gripu. No a pochopitelně žhavení provádíme tímto větším tlačítkem a zároveň tímto i grip 5 klikem můžeme uzamknout. Takže nyní máme systém off a systém on. Takže toto jsou funkce většího žhavícího tlačítka. No a dál můžeme teda přejít ještě k nastavení plusového a minusového tlačítka, kde je možné nastavovat od 3 W po půl watech až do hodnoty 15 W. Tento grip je schopen nám dát nějakých 5 A a je možné na něm provozovat příslušenství s minimálním odporem 1,2 ohmu. Je samozřejmě osazen závitem 510 s klasickým středovým kontaktem bez žádných změn a je osazen i závitem EGO, jak jsme u VAMA zvyklí, a navíc má VAMO V3 sundavací tuto hlavu.
Takže to jsou základní funkce tohoto gripu. Povrch je nerezový a opravdu velice příjemný do ruky. No a v případě měření bych rád ještě nějakým menším způsobem porovnal se zmiňovanou V2. Takže zde máme na porovnání grip Vamo V2, kde nás v první řadě vidíme, že V3 je krapítek delší a má i krapet přetažený 510kový závit přes tento okraj, než má Vamo V2. Další rozdíl je v povrchové úpravě, kde jsou tyto drážky a plus nerezový povrch. Toto je hladké. Další rozdíl je v možnosti sundání této středové trubky. Samozřejmě display OLED. No a budeme-li měřit, tak v první řadě bych tady porovnal i hmotnost gripů. Takže V1 bez baterie, nebo V2, pardon, má téměř 129 gramů. Si zde vyndám baterii a zvážíme si V3, která je krapet lehčí a má 123 gramů. Takže to jsou rozdíly hmotnosti. Co se týče rozměrů jako takových, tak V3 má celkovou délku téměř 140 mm s použitím dvou baterií 18350 či jedné baterie 18650. S použitím baterie jedné 18350 má tento grip 108,5 mm, tak nějak, téměř. Takže to je použití baterie 1x350. Průměr gripu je 22,1 mm. Když to porovnáme s V2, je to opravdu téměř stejné. Je zde rozdíl pouze v té délce. No a samozřejmě toto u V2 nelze. Zde ano. Je to dobrý k vyčištění okolí kolem závitu. Díra dostatečně velká, že se nám tam vejdou T2 bez problému. Samozřejmě použitý ego závit, takže můžeme nasadit i třeba BCC vod bez problému. Tak, tohle by teda v tuto danou chvíli bylo asi o Vamu V3 vše v porovnání s Vamem
B2, ve kterém najdeme vlastní takže zde máme rozdíl v displejích. Takže takto a takto. V2, ale toto video je o V3. Tak jsem na VAMu 3 vyzkoušel mraky příslušenství a zatím jsem se nesetkal s žádným problémem, pouze jednoohmový atomizer, teda ten už se mu nelíbil, ale skutečně 1,2 ohmu už bylo v pohodě. Samozřejmě elektronika tohoto gripu nás na nízký odpor upozorní, tak jako nás upozorní i na low battery, tedy na vybitou baterii. Takže takto je to asi v té dlouhé verzi s ODIM, tak nějak to k sobě i pasuje. No a když tedy zkrátím o jednu baterii a o jednu trubičku, tak je z toho takováto příjemná záležitost. No, můžeme třeba tady je voda. Zapnout po výměně baterie. 1,8 ohmu. 4 V tlačítko. To je 4 V napětí baterie. No. Nastavený výkon dáme 7. Tak. Toto je VAMO 3 V3 s nerezovým povrchem, drážkováním, příjemným do ruky, s OLED displejem, s možností použití pro dlouhé verzi 2x baterie 18350 či jedna baterie 18650 nebo s jednou baterií 18350 takto. VAMO V3. Mějte se pěkně a u nějakého videa zase se budu těšit. Ahoj.